Ahoj, já jsem Maki a dneska se usímíku, dneska tady mám Segru. Děkuji. A já jsem vám psala na komunitu, co byste chtěli. Vlastně jako, abych hrála s Segrou a samozřejmě mám na plánu i Roblox, ale mám tady simíky. A zrovna jsme aktualizovali simíky a vlastně máme nový lobby v uvozovkách. A vypadá to zajímavě až divně. Jako jde to, jo. Je to divný. Starší bylo lepší. Ano, starší bylo lepší. A já vlastně v tomhletom videu chci, aby, jsem chtěla říct Verča, aby Monča hrála místo mě, když tak najde si tam upírský město. Jo. A bude... Vešla se do města. Jak to vůbec stalo? Ne, jsi tady. Ne, jsem tady. Jsi tam velký. Aha. A Segře dávejte trošku... Témě s rezervou. Ano, berte ji s rezervou, protože Monča tady úplně hysterčila na začátku. Vlastně před videem, že co mám dělat, co mám říkat, jo? Takže to berte fakt s rezervou. Ale budeš mluvit se mnou. Cože? Nenecháš mě v tom. Ne, nenechám tě v tom. Ok, Monča, tohle je moje vlastně rodina. Aha. Klasika, mamka, máme i Čiču. Jo, někdo by tam psal, že jsme si mohli počít i druhou kočku, třeba to uděláme. A mám dvě děti. Zajímavá kočka, že jo? Jo, no. To dobře se mi udělala, co? Pěkná. Super. No, takže nechám to teďka asi na Monče. Monča se pokusí i to trošku komentovat, se jí to asi nepůjde, takže to prý mám dělat já. Jak se jenom směje, to je dobrý. Okej, tohle je můj pokojíček, teda těch dětí. Jo. Ale asi bych je nechala vyrůst, protože obě dvě nemáme ráda ty batolata. Proč jsem je přejmenovala? Proč se jmenuje paní? Ježiš, já si nepamatovala jeho příjmení. Já na ní nevím, jak se jmenuje. Aha, tak to bych si nepamatovala. Takže Mončo, co budem dělat? Bych taky ráda věděla. Ježiši. Co bys dělala normálně, kdyby si hrála vlastně ty simíky? Mončo hraje simíky 24 hodin. To jsem to řekla. 24 hodin? Mhm. 24 hodin denně skoro. Takže, Moni, co bys dělala ty? No, takže musím okouknout, co tady všechno máš. Asi budem plnit úkoly, ne? Já ti můžu povýšit. Jo, chceš plnit úkoly? Nebo necháme vyrůst děti? Nebo chceš mi upravit taky simíky jako děti, jako Venda? Venda tě upravoval? Jo. Jak měl tu zrůdičku, klidně si můžeš upravit ty děti, jestli chceš. Jo, já tě... Promiň. Ty máš nějaký zrcadlo. Trošku, Mončo, nahlas. Jo, předělám ty děti. Dobře, předěláme děti. Předěláme? Předěláme. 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 Máš kluka a holku? Jo, a kluk je červenovlasý. Celkem mě zajímalo po kom. To mě taky. Mě taky, protože holka je blondětá po mámě a tenhle ten nevím po kom je. Tak jo, Mančo, co dáme za vlasy? Nebo upravíme mu celý obličej, jestli bude hezkej, bošklivej, šikmovokej, nosatej, pusatej. Zmenšíme mu nos. Má to by se mu prasečí rypak. To by se ti nelíbí tvůj nos, teda můj nos. Je pravda, že Monča dělá úplný jiný simíky než já. A mně se většinou nelíbí dělám ty hezčí. Její. A ty její se zase ne, nebo jí se zase nelíbí ty moje. Dobře, a jo, oči má i tak zvětšený po mamce, co tak vím. Jo. Já jsem jí je zvětšovala, no. No, nepředěláme oblečení. Oblečení, jo. A co mu dáš? A když tohle to mělo být odpověď? Sobě. Jo. No, je tohle hezčí. Tohle je hezčí, ty jo. Ty dáme jiný teda. Dobře. Se ti jako nelíbí moje kahoty. Jo, ty jsi už teda předělávala. Jo, jo. Už tak, kdyby se posral. Ok, podle Monči to vypadá, kdyby se posral. Jinak můžete napsat do komentářů, jestli jsme se Segrou podobní. Já si myslím, že ne, většina lidí říká, že jo. Nejsme. Ne. A mimochodem je starší. A hezčí. Byste se... A hezčí. Už co to má za plavky? Nevím, to jsem nepřevlíkala. Já jsem dělala jenom ty hlavní jako oblečení vždycky. Mm-hmm. Jo, aha. To je komplet. Sice jsem neviděla ještě batolat asi plavat, myslím, že ale dobře. To už mi nebudu, tak teď jdem na holku. Na holku, jo.
Jo, a čum, jak ona je úplně jako... ona je ale po něm. No, ale nechý to, to jí právě chci nechat. To má on. Jo, chceš to nechat, to jí chci nechat, protože to vypadá strašně zajímavě na tom dítěti. A chtěla bych celkem, aby si ji nechala vyrůst, protože mě zajímá, až bude jako by starší, jak bude vypadat. Je prostě taková jako nasraná, že jo? Tak mám to převlíkat teda? Jestli chceš, je to na tobě, ale necháme to vyrůst. Tak sprdíme na to a necháme to teda vyrůst. Dobře. Takže udělej dortík a necháme to vyrůst. Ježiš, to je vošklivý. Je to vošklivý, lidi. Tak můžete, trojka. Jako, musíte posoudit sami, že ten krystal fakt vypadá divně. Umíte chodit po schodech? Ne. Markéto. Je to některý ty děti umí hned a některý vůbec. Markéto, teď už tady musíš mít na dvojce. A oni ti pak slyšou. Ale některý to umí hned od začátku, to je zajímavý. Jo. No. Si na to, že zase už šmoulinky, tam se mě to vůbec naučili, už to uměli. To dítě nevzalo. Máme saži, jo. Takže lidi, dohraje simíky a má upíry. Lidi se neumí teleportovat i s dětma. Pěkně trapný. Hele, ale tak co dělá? Já nevím, prostě ty děti jsou strašně divný. Tak ten dort pak dej nahoru a kašli na to. Já tam dám kuchyňskou linku. Stačí asi jenom... Jenom ten pult. No, klidně jo. Klidně si to tam hoď. Sice se tam mohla dát hned jenom teda ten dort. Já to takhle, ale prostě... Dobře, dobře. Už to uvařila. Ne. Prej ne. Ne. A to jsi dělala ty, tu kočku? Ale ne, tady máš ten dort. Ježíš, to je... Tak to udělej tímhletím. Stopni to. Ne, já jsem si... No tak jo. A předej si to nahoru. No, tu kočku jsem dělala to... já. Já jsem si adoptovala malinkou a pak jsem si ji předělala. Aha. Tak jdem na to, tak já jsem taky zvědavá na to. Tak jo, jdem na to nechat je vyrůst. Koho uděláme první? Tu holku. Dobře, jsi taky zvědavá, jak bude veliká. Teda, jak bude vypadat. A ona není špatná, ne? Kdo ona? No. Jako ta máma? No. Ale tak co děláš? Ona je prostě... Třískat bych jí měla. Jo, že by? No, konečně. Tak. Ona je pak ošklivá. A k tomu tlustá. Tak jako vydáme. Dobře, společenská. Co chceš? Je to na tobě. Tak to bude taková... Geniální dítě. Jakoby... Jak to říct? Já chci, aby byla hodná. Oh. Hodná? Ano. Tak to bude dobračka? Tak jo. Nebo to uděláme s ní takovou... A tak jo, taky nej zákeřnou. To vypadá jak kluk. Tak ještě to druhý dítě. Tak to převlíkneme teda potom, jo? Jo. Převlíkneme to potom. Oni jsou ty děti nějaký divný prostě. Jo, nechala jsem jí tuhle tu chluzi, jo. Já jsem si to párkrát říkala, že bych to jakoby změnila, ale nějak jsem se k tomu ještě nedokopala, protože chodí strašně pomalu. Žele, to je fakt ale vošklivá. To je vošklivý. Ale už nemá to v obočí, ne? Jo, má v obočí. Možná jo. Hej, čuček, to má úplně... Propadlý. Nebo tu hub, no, jak mu úplně mno. I takhle chodí jak posran. No a takhle s dítětem jde, ale teleportovat se nemůže. Je to divný, no. Měli by to tam přidat. Jo, no. Tak uvidíme teďka na to kluka, dáme je změnit. Ježiš, to je úplně bude... to stejný. A jo. Ten aby byl opak jí. Takže bude dobrá. Jo. Dobře. Proč mají oba dva stejný vlasy? Řekne mi to někdo? Tak jdem na to. Ha, dobře. Mají stejný ksicht. Oni oba dva. Ne, ona má tu pusu. Až ještě ošklivý. Já jsem to tomu klukovi totiž, víš co? No, já vím. Ale ten... mají takovou sraženou hlavu. A vypadá to, jak by měli velký mozek kvůli těm vlasům na té hlavě. A udělej s ní trošku holku. Dobře. Poprosila bych. Chceš jí dát krátky nebo? Jak chceš.
jo, vlastně my tady máme i nový účesy pro děti, nebo pro holky, pro kluky, a vlastně já jsem ještě děti neměla, takže vůbec nevím, co tam je. Tohle. A tohle. Zkusí dát tamto ty vlasy. Tohle. Tohle? A to vypadá divně. To vypadá. Mně se na ně líbí tohle. Jo, tak necháme jít klidně tohle. Jo. Štěle, tohle to, jak tady je pod tím nosem, tak vypadá strašně divně. Tak a jdem biskvitánu. Je. Máme z toho kachnu. Dobře. Tak na věci. No, věci, co jí dáme? Nohle je tady nový. Klidně můžeš i nový věci, jestli chceš. To je Spartakiáda. Plavky. Tak já nevím, tak oblíkneme ji spíš do tmavá. Asi jo, můžeš. A nebo uděláme protiklady, že ona bude jako zlá, ale bude jako v bílém a kluk bude hodný a bude tlačený. Chceš takhle, no klidně, jestli chceš, tak jo. Vezmi, děláme takovou princezničku. Dobře. Tak tohle? Klidně, ale ty boty bych jasně změnila. Asi možná taky do bíla bych jí to dala. Uh-huh. Už jsem myslela, že tam dáš ty pracky. Jo, klidně, může jo. Být. Jo, to klidně. To třeváky na žlouky. Vypadá to divně, ale... Ne, dáme i tyhle. Dobře. No. Dobře. A chceš ještě něco upravit? Je mi jasný, že to upravíš. Ale zase to čičenky bude mít. A zajíčky. A zajíčky, dobře. Krása. Tohle nemusí... Bože. To se mi nikdy, myslím, že ani nestalo, že by tohle měli. A taková cvadla to je. To břicho. Ploutve, no. Ty ploutve. Taky necháme to klo, jo. Což je nechá. Jo, nech je. Bože. Jak kdyby si nestříjela nechty. Jak kdyby si nestříjela nechty. Jako obrácená fakt. Ryba, víš co, ploutve. Jo, jasný. A... Tak takhle vypadá Venda. Venda. No. Vtip. Možná. On bude vypadat jako drsňák, jo? Aha. Tak jo. To obočí má fakt divný. Já mu to trochu vohnu. Dobře. Ježíš, já jsem si to zase nepřekliknul. Teďka vypadá jak zombík z nějakého filmu, jak to udělal. Jo? Jo. A on bude hubenej. On je hubenej, no. Ona je taková, co jsi jim dávala Markéto. Já nevím. Je to prostě, jak jsou oba dva bílí po tom tátovým. Hmm. Ta rušová byla taky krásná. Tohle? Jo. Kočičák. A co takhle, když máte červený vlasy? Jo, to je dobrý. Už jenom ty kalhoty změnit. Dám mu sukni. A bude dělat hula hula tanec. O, dobře. Ne, dáme mu to. Dobře. Já myslela, že bude černý. Jo, jsou modrý. Oni jsou modrý. Špatně má dobrý nohy. Dobře, takže Kanady budeme mít. O, červený, to vypadá dobře. Tak nej. Vypadá dobře. Ještě na spaní mu to jenom rychle změním. Mhm. Dáváš hodně často tyhle ty dupačky, jak tak koukám, co? Trošku. Mu dáme župán. Dobře. Dobře, klidně růžovej. Dobře. A taky mu dáme. Jo, klidně, krasavic. Krasavic? Krasavic. Jo, tohle je to. Uh-huh. A taky má ploutve, všimla ses? A jo. Co zajímavý, asi teďka dětem dávají do plavek ploutve. Tak co, dobrý? Jo, to je dobrý. Necháme je teda? Jo. Mně se to líbí. Dobř. A teďka už jenom mi upravíš ještě pokoj. Jako pro děti. Jo. Dobře. A to máš jenom ten malinkatej? Jo. Tak jdem na to. Ty vystřel. Oni by se tě stejně přemístili. Jo, já vím. Takže tohle to, jo. Jo. Je tady.
On čo nezdá mojí klávesici, jak já tam nemám ten numlok, tak jí to dělá trošku problém. Jo, to tam kreslej, to když tak jenom posuň. Jo, tak můžu to dát ven? Nebo jako někam jo, takhle? Jo, kamkoliv. Kamkoliv chceš. Já jsem to tam dala, protože jsem kreslila děti. Jo. Svoje. Tohle dám taky dopryč. A to pro tu kočku tam chceš nechat? Jak chceš, můžeš to dát klidně jinam. Tam máš zrovna jídlo. To je divný strašně tohle, to jakoby ten... To chodba do nikam. Do nikam, ano, přesně tak. Počkej, tady jsou schody, jo. Tam jsou schody. A takhle. No klidně. To je škoda, že se to tam nevěde. No a takhle jo, chápeš to? Že by chodila z dítě kočka? Já nevím, to jestli to, já si myslím, že tam nemůže. Tak tady tak jsem. Takhle. Ježíš. Jsem si hrála. To je pěkný. A takže fialový to taky necháme. Jo. Dobře. To vypadá celkem... Jde to ne. Chceš používat ty nový polstel? Jak chceš, je to na tobě, děláš pokoj ty. Dobře. Takže růžovou postel, jo? A druhá bude? Černá, jasný. Bude pro kluka. Aha. A tohle necháme? Můžeš dát klidně pryč, jestli to tam nechceš. Tak já nechám jenom jednu takhle u dveří. Dobře, dobře. Co tam dáme teď? Tím by se skončila, viď? Přemýšlím. Mě většinou vždycky lidi píšou, že mám strašně málo v těch místnostech, že to nemám vůbec vybavený, ale mě to přijde zbytečný, když to lidi nepoužívají. Tak jim to dáme počítat. Dobře. Ty on ještě tady nemáš, ne? Jenom dole ho mám. Jo, tak to dáme dětem. Dobře. Ježiš, já to na ty tvý... Kde máš č? Tak to je š. Tím to dáme noťas. Dobře, takhle takový malinký, jo. No. O, to mi stačí, viď? No. Nebudeš tam mě šetřit, chápu. Teda, spíš budeš tam budu mě šetřit. Na to šetřit. Já nevím. Vůbec nevíš, co tam taky dát, viď? Když já tě opojím v okno. Tam dáme kytku. Jak jsi to dlouho nehrála, prosím tě? Týden. Kecáš. Nedávno jsem to zase tam, když jsem natáčela, tak jsi tam byla přihlášena. Jo? Jo. Takovou jakou kytku? Tak 3 dny. Tak jim dáme na stůl nějaký. Dobře, takže dáme i na stůl kytku, jasný. Jo. A co dál? Nějakou velkou bys tam chtěla dát, viď? Já se celkem oblíbila jsem si celkem tyhle ty kytky. Jo, tak dáme i tam. Klid jo. Kým to dáme nějaký kobereček. Kobereček, dobře. Jo. Dobře. A kluk? Vypadá celkem dobře. Jo. Tak co bychom tam ještě mohli dát? No to já nevím, dej si tam co chceš. Dám jim tam nějakou obrovskou televizi. Klid jo, dej tam telku. Dobře. Máš dveře. No, už to nemáš schodby. Hele, ale jsem no, by šla. No, že tam je koupelna. Ale jsem by šla. Tak si zruč ty v okna. Ne, to je blbý, to je moc velký. Když dáme menší. Dobře. No vidíš, to už se tam ale hodí. To už je se tam vejde. Menší. Už se tam vejde. Dobře. A ještě něco? Lampu třeba. Lampu, dobře. Když to prej málo vybavuješ, tak tam dáme všechno možný. A jakou velkou by to chtěla? Nějakou velkou by to chtěla, jo? To už jsou všechny na to, na... Na zeď. Na stůl. Jo. Nahoře máš jenom, že jo? Jo, já jsem to jo, tady. Jo, jo, jo. Stromeček mi tam prosím nedávej. Ale ty dýně mi tam klidně dej. Chceš? Ty jsou dobrý. Vypadá celkem zajímavě.
To je dobrý. To je dobrý. Ještě něco? Že ten prostředek je takový. A klidně to můžeme nechat takhle? Jo. Jo, já bych to nechala klidně takhle. Dobře. Tak. Asi vše. Jo? Jo? Já si myslím, že mě se teda líbí. Můžete určitě napsat Oničky do pětky, jenom vám dám prostor a jednička je nejlepší, pětka je nejhorší. Všichni tam dávajte jedničky samozřejmě, jo? A já si myslím, že nebudu tady trápit Manču víc. A ukončíme to, protože úplně vidím, jak úplně zrudla, to vy už nevidíte. A uvidíme se u dalšího videa, už taky nemluvím. Uvidíme se dalšího videa, kde budu už sama. Bez Monči a doufám, že jste si video užili s Mončou a... Určitě jo. Určitě jo. Takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. Ahoj.